ve zložitých snech jsem našel minulost. Minulé životy. Kolik jich bylo? To nevím, možná i spočítat hvězdy by bylo lehčí. Tak sedím, vnímám realitu. Vnímám feromony hezkých žen, aby se vrátili ty sny o tobě. Na co? Možná realitu lásky. Realitu lásky v minulosti. V minulosti minulé. Utkvělé v pramenech myšlenek.